bez smíru. Já mu chci vědět. Na půl cesty k tobě křičím do ticha. Protože tady je velké množství lidí v klobouku, dovolte Country Forever! Já miluji balíč, jak řeky padáků, až budem sobě blíže, točím váku. Když vržet tvůj hlas, a tvůj kritiky jsme můžem, pomalu se krásnej, s tím krokem na propast, tamhle se klape. Dojala, ale teď už jak klukový, jsou celá rodina. Chválme rodiče a chválme Hospodina. Šopáme ti výšek, díky paneláky, až bude k sobě blíže, ty se si to nedáš, a to kritiky jsme můžem, pomalu se krásnej, s tím krokem na propast, a tam je kovboj, který krásně tančí, na hlavě klobouk a černě tyčko s nápisama, furt neví, že zpívám o něm, ale on je frajer a tančí s náma, možná už to s něma pívkama, bylo na sluníčku přehnané, ale buďte stále s náma, pane, já jsem balíš, jak těky paneláky, až budem sobě blíže točím váku. Cože to vůbec, jako kritiky jsme můžem, pomalu se krásnej, s tím krokem na propast, tyčka. Co dělo zbytky guláše, z pastových talířků kartou se zlata, a z toho prospěchu umí koupata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení, jak doma peníze vystaví svou mordu u dálnice na billboardu, potom řidičku kupený chlebama, furt hondurou a s lumpama, učí se všechna hesla z paměti a pak děci pustí do dětí. Za co, Pane Bože, za co? Za co, Pane Bože, za co? Trestáš tento prostý lid. Za co, Pane Bože, za co? Nechal zase napálit. Za co, Pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, Pane Bože, za co? Tak snad mě někdo odstřelí. Jak to snad nepoznané, jak štěstí nevytrousit, jak se nadechnou a zůstat žít na stranu. Slyším teda hodně o Jirku, ale on ve své velkorysoství vůbec nezastírá, že je to vlastně úplně jedno, že to je děkuji všem ostatním mužům. Takže všem chlapům, kteří... Zaraz odpovědí dočkám. Nemusím všetko, stačí niečo. Poslám, co má každý, to místo znám. A jdeme spolu, čím to je a vůbec prečo. Čím to je, že nemusíš mít co vysvětlit. No, typická Jihlava, ich 5 a robia cirku za 5000. Dobre, kto každý je tu z Humpolce? Dobre, a tí ostatní, čo, nemajú ruky, alebo teda? No. Viete, aké to je perfektné, keď všetci kričíte, ja si mám vybrať? Dobre, takže Humpolec vyhráva. Ešte stále je svet svetom, ideme hrať. Co sú s tebou, takže
záď. Prišiel poštár a dal mi odkaz, že som náradu. Mám ísť hľadať to, čo ľuďom chýba. V tom jedinom mieste v byte, tam sa nám darí a všetci pusú okamžite. Ďakujeme. Mládež, tešíte sa, že je koniec školského roka? A čo sa tešíte? Však záži sa tam zase. No, pre nášho klávesáka definitívne skončila škola, idem ho pochváliť. Tá sila, bol by som rád, keby si ma v kamióne navštívila. To je môj kamión. Za každým dňom urobme pár prekvapení, veď je to ľahké, vyzme parfém a ja vodu polení. Za každým dňom tak som mi napísal a už hrá chiméru a všetci autori píšu mi na mieru. Letuška z ČSA chcel byť piesni, ak mi napíšeš všetky dievčatá ostatne na pecov, navždy budeš múzami umelcov. Veď z vás sa ťažko žije, ste každá dielom fantázie. Kuchárka pieseň chce, že vraj mi navarí, že píču na tebe rodný dům v Poltári. Tak som mi napísal, zpívam od mesta, no za to jak vaří tá moje nevesta. Stretol som čašníčku, tak sa ma spýtal, napíš mi pesničku, by som si spieval. Tak som mi to sa diví celý svet, jak se dá rozejít bez chvíle naposled a poprvé. Málo to vrátit bytostný, dneska sme každý vlastním pánem, za to díky čůza amen. Ale přítel, kdy už seď ve vlaku, človeček to je ďaleka, ja len 600 kilometrů, už si Moravia taký, že se na Prahu, dáte tam niečo ako naše plče na hlavu. Máme tady všechno. Poznám seba, odkedy ťa nepoznám, mi to treba. Ja cítim, zostal som to. To, čo som s tebou skúsil, si tým už nemyslím. Čo som s tebou myslel, si tým už neskúsil. Zavedol si mi pár, za nimi žila svoj, ak túžiš po nebe. Tvoja sestra mi dala, to je jasné. To, čo necítáš, to je málo. A spieva hu povedz, opýtaj sa sestry, čo sa stalo. Ťa nezapýtam, pre ktorú som sa milil. Môj tebe si kocia tvoje slzy. Pozerám sa ráno z okna, vidím teba, sestru. Neviem prísť na to, kto vezmem sa nevestou, tak sa kým. A je to, čo ma musí, si kocia tvoje slzy. Tak sa pýtam, po ktorú mi srdce bije. Solo gitara spev Roman, gitara a tanečky Dušan.
výborně, takhle krásně. Takže ještě poprosím dobrý den. Jestli si to jsem pro cestovní pojištění, ale poslyšte, kdyby se náhodou někdo ten lístek měl, který má na konci 7084. Můžete nějak zamávat. Pokud někdo... Holčička tam na mě mává někdo. Ty máš ten lísteček? Nemá. Dobře. Tak to je fajn, ale zamávali jsme si. Tak přátelé, pokud teď někdo takový není, na to lísteček odhodí. Trochu vyhasla. Na hlavě máš asi proud, tak nedoufej, nic to není. Za chvíli se to změní. Snad jsem to zavinil já. Zkus zapomenout na všechno, co je to. Tak stává vítězka, zvykli na stupních stát, že se začnou ty, co jim letleskají tát. To si někdy tak stává, ještě tam, co jsou zvyklí jen brát. Já z klidu ti krásně rozkvět